To se neslyšel potom. Je to dost. Je to dost. Já bych teda... Já vám řeknu úplnou pravdu. Téměř 48 let, tak jsem nikdy neslyšel o tom, že se křtí flash disky. Flashky, klasický, co strkáme do počítačů. Od doba pokročila, doba si to žádá. My, co žijeme úplně v té virtuální realitě, tak už by nebylo, pokud se jedná o podcast, vlastně něco pokřtít, protože je to nehmotné, nehmatatelné dědictví. Tak proto tedy fleška. Když jsem přijížděl sem, tak jsem si teprve uvědomil, že dneska 5. května. Významný to den pro toto město, pro tento národ a pro nás jistě taky jako pro vlastence, ale bude to ještě o to významnější, že jsme se sešli právě tady v tomto přátelském kruhu tady v obecním domě. Já nebudu dlouho mluvit, protože je to bez toho mikrofonu a poprosím vlastně dvě osobnosti. Naši hostitelku Lenu Hajkovou, aby přišla sem ke mně, a generálního ředitele obecního domu pana Ježka, kdy se tam stál opravdu jako generální ředitel, s nadhledem a přehledem. Tak, vítám vás tady. Úplně nelogicky začnu vámi, pane generální řediteli, protože 2 roky jsme žili v nějakém chaosu, ne, že teď by to bylo výrazně lepší, ale řekněme, že se aspoň dá trochu dýchat. Tak, jak žije obecní dům teď a na co byste eventuálně nás pozval v nejbližších dnech? My jsme teda zřejmě domluvení, že ta odpověď nesmí třeba déle než 50 minut, takže předem děkuju. A ono je totiž těžký do těch 50 minut shrnout význam tohohle domu, který objektivně existuje, ačkoliv se o něm stále ještě všechno neví. Tak já budu opravdu velmi stručný, je to jednoduché. Kdyby tenhle dům stál kdekoliv ve Spojených státech, tak by před ním stála 24 hodin čestnou stráž námořní pěchota. Protože neexistuje jiný dům ani v Praze, ani v Česku, který by byl tak významně spjat s moderními českými dějinami jako tenhle. Tady se přijímal zákon o vzniku Československé republiky, tady se udály všechny důležité události v roce 1918, kdy má pochopitelně text exilu. Tady si poprvé podal ruku Václav Havel s Ladislavem Adamcem v roce 1989 a všechny ty prostory můžete vidět. A to je druhá zajímavá věc, ačkoliv je to národní kulturní památka, tak tady nenajdete žádné stojany, mezi něma červený lano. Vy můžete vidět ten dům úplně stejně, jako ho viděli přesně před 120 lety naši předchůdci, když byl v roce 1912 slavnostně otevřen. No a spojení, já jsem dlouho přemýšlel, proč si Alenka tentokrát vybrala právě obecní dům, ale je to strašně jednoduché. Všichni, kdo pracovali na stavbě obecního domu, se snažili tehdy dokázat, že zlaté české ručičky, že to řemeslo prostě Češi dovedou. A to vidíte tady, to uvidíte v reprezentačním patře, ale budete se divit, uvidíte to i na střeše, pokud vás tam ředitel pozve, to není normálně přístupná. A jsou tam detaily, které nejsou vidět od někud a ani ty neobflákne. A úplně stejný přístup k práci má zde přítomná příjemná a dlouholetá kamarádka, která nikdy nic neodflákne. Když člověk slíbí něco napsat, tak upozornění nepřichází až poté, kdy termín pominul, ale 3 dny předtím, než měl nastat. A hlavně VIP osobnosti nebo zajímaví lidi, těm se věnuje kdekdo, ale Alenka si vybírá ty, který jim opravdu jsou. A to je z mé strany opravdu hlubokosklon. Jinak, kdyby někdo z vás měl zájem o těch zbylých 45 minut, hlaste se u mě, vemu si vás stranou a dokončíme přednášku v obecním domě. Je to nádherný barák, žije krásným životem, úplně stejným rozsahu jako před 10 lety. A krásně, že tady předkové vymysleli a postavili tak, že ještě ke všemu si na sebe vydělá. Takže je to jediná národní kulturní památka na světě, která nežije z dotací, ale z toho, co tady vlastně vydělá. Tak to je asi. To díky, to, já jsem si zrovna uvědomil, jaký jste klikař, protože tady máte první zájemky. Prosím vás, tak tam mi stačí, jo? Takže 50 minut teď to prostě... 44, to bude stačit. Tak já vám prozatím tady poděkuju, ale jako prosím, ty zase takhle pofojdi do
se tady jako schováváš v tom jítlenku, půjde dopředu. Ještě dopředu. Námořní pěchotu nemáme, už jen, ono to vypadá, jak si tady malovat čerta na zeď, pane generále, ale budou se překreslovat hranice asi v Evropě, tak možná bychom o nějaký to kousíček moře mohli někde zausilovat a pokud by byla... Nebychom tady mohli mít hvězdnou pěchotu, tak možná jako ze dne dohodební soutěže, ale námořní pěchotu to bohužel složit nemůžeme. Ale no, ta fleška, to, co jsem neřekl v úvodu, vychází vlastně u příležitosti narozenin tvojí agentury. My jsme se bavili, že to je 22 let, ale když jsem se pak díval do té minulosti, tak jsem si všiml, že, a to nešlo přehlédnout, první akci si pořádala v roce 1992. Říkáš to úplně správně. Tak, a musíš nahlas, protože jste bez toho mikrofonu. Říkáš to úplně správně, ale jestli mi dáš 5 minut slávy. Taky. Mám ti 10. Tak já bych vás strašně ráda chtěla tady přivítat. Já vím, že se většinou říká, jsem ráda, že jste přišli, ale já to otočím. Já jsem ráda, že tady můžu vůbec stát a to díky vám, takže děkuju, že jste tady. To bylo 5 minut, to bylo 20 sekund, možná 15, ale... Ne, já ještě budu pokračovat, když domluvíš. Dobře, já nechci, se přiznám, nechci zbytečně mluvit, protože když budeme tady tak soustředovat pozornost, tak nebudeme komunikovat vzájemně, a jsme tady hlavně proto, abychom komunikovali vzájemně, ale tak 92 a 2000... Možná ještě jednu větu. Ano. Já jsem tady chtěla navázat a poděkovat samozřejmě panu Ještě 3 minuty a začneš to moderovat jedné pořádce. To mi připomíná mý kolegyně, tak vždycky musím čekat na dádek, když všichni kyslí, tak můžu ano, co na těchto otázka. Já bych tady strašně chtěla poděkovat Vlastovi Ježkovi, mému dlouholetému kamarádovi, nejen za to, že mě umožnil tady být s vámi, ale já nevím, jestli to víte, nacházíme se v domě u zakopaných milionů. No to já jsem nechtěl říkat právě. Proč? To si přečtěte na mých stránkách. Generální ředitel zblednul. Mě to nic nehledejte, nic nekoupejte, ty už ukradli v roce 1910. Jo, to už je fakticky promlčený nejméně 100krát, že jo? No já jsem měl říct, jak se pořád opakuje. Takže... Takže první agentura VIP osobnosti vznikla v roce 2000, tak, jestli přesně, to počítáme, první akce byla v roce 92, tak moje jasná otázka, jestli si vzpomínáš, to je naivní otázka, co to bylo za akci? No není to naivní otázka, ale je to 30 let, takže naivní to není. Já teda si třeba nepamatuju, co jsem dělal v roce 92. Ale... No tak já si to teda pamatuju, jo. Já jsem se vrátila ze dlouhoměsíční stáže z Anglie, kde jsem pracovala a pak jsem si našla práci na indické ambasádě, protože asi jak většina vás ví, tak já jsem z Indie, jsem Indka a dostala jsem se sem díky rodičům, diplomatům, kteří si mě přivezli z Indie, z hlavního města. A začala jsem pracovat ve Valštinské ulici na indické ambasádě a v tu dobu, to bylo někdy březen 92, a v tu dobu jsem se seznámila s nějakým Petrem, nevím jak. S nějakým Petrem prostě, jo. A on byl majitel tehdy galerie u pražského Jizulátka. A říkal mě, dal slovo a on mě říkal, vy jste taková energická, taková organizátorka a to, nechcete mi pomoct s organizací výstavy pana Karla Gotta? No tak, můžete říct ne. Tak jsem řekla samozřejmě, že ano a to byla taková moje první zkušenost, kde jsem s tím Karlem prostě se dostala do blížšího kontaktu pracovního a tam jako on tak jako koukal a tak jako kdo ho zná, takže ví, že on tak opatrně našlapoval, jestli bychom mohli dál spolupracovat nebo nemohli, nebo jak to vidím. No a tak jak jsme řekli, že se potkáme. No a střih přišel takový krásný, vysoký, prošedivělý chlap na indickou ambasádu a požádal mě, jestli bych mu nedal do Indie vízum. Nedal. A tak on odjel s tím, že ho dávali ho v bunu, že jo? Češi nevydávali, dávalo se v bunu. Takže on odjel a pak mi jenom zavolal a říká mi, dobrý den, já jsem vám jenom chtěl říct, že jsem to vízum prostě už dostal, že ho mám, já říkám, tak si to krásně užijte v té Indii a tak dále a tak dále. A on říká, já se vám vozu. A já jsem si říkal, no takových bylo. Jo, co nedostali vízum. Ještě mě uslyšíte. No a on teda opravdu se ozval. A ozval se, to si se taky pamatuju velmi dobře, ozval se nějakou květnovou neděli v 11 hodin, kdy běžela sanitka. Tady Jirky Adamce. A já jsem se, víte co, to jsme byli všichni rádi, že máme aspoň pevnou linku.
A to prostě, já jsem do toho byla zakoukaná, teď jsem prostě zvedla ten telefon a on říká, ahoj, tady Víďa. A já říkám, je prosím tě zavolej za hodinu, ona jde sanitka. A on teda opravdu za tu hodinu zavolal. Jo. No a já jsem vrátila zpátky, že jo, k tomu Karlovi, no a pak jsem teda měla možnost, teda buď se s manželem jsme si padli do oka. A s Víťou tedy, ten Víťa, co tě zavolal do sanitky, tak si vyrušil usledování sanitky. Tak to je můj současný manžel a v podstatě nakonec teda před Karlem jsem dala přednost manželovi, odešli jsme do Německa a výsledek vidíte tady, můj syn jeden a tamhle zraněný můj syn druhý. Tak to je výsledek prostě mého životního to by Karla tak to udělal. Já jsem se rozvěděl, protože slyšel, že si dala Vítovi přednost před Plutem, tak to už něco znamená. Já to můžu učit. Já si jenom můžu čítat, že by vedení tiše přišla po vám. Jo. To se ho vidíte. Agentura VIP teda osobnosti vznikla v roce 2000. Tam jsem vlastně produkovala, tam jsem produkovala křest, nebo respektive film Život je zebra, Umří bílé. A zase jsem dostala milou povinnost pozvat Karla Gotta a já jsem vám z toho byla tak vyklepaná. Já jsem ho zapomněla před vratama. Takže oni mě řekli, prosím tě, začátek 7 hodin, kde je ten Karel? Já jsem ho nechala stát. Takže takhle já jsem prostě zacházela s mistrem. Tak, to se stane. Na co tedy agentura se specializuje? No v krátkosti asi tušíme, ale tak si... Společenský akce, sportovní akce, PR, rozhovory, články. Před 10 lety, nebo 2010 vzniknul taky magazín, nějaký osobnosti, kde ho najdeme. Ten najdete na internetu vyposobnosti.cz a vzniknul proto... A pojď dopředu, já jsem si a vzniknul proto, protože mě dává vlastně možnost s váma, se všema, s kterými můžu dělat rozhovory, že vám můžu zaručit, že opravdu ty rozhovory budou takový, jak si řekneme. Budou korektní, budou seriózní a prostě můžu je dát nahlédnutí a výdom správně. Pan generální ředitel to říkal v podstatě přesně, že lidí je hodně osobností, málo a těch skutečných osobností, které jsou obecně jako považované za vymyšlené osobnosti, je jak šafrán. Tak jak je vybíráš na základě čeho? S kým uděláš rozhovor, s kým neuděláš rozhovor? Já mám jenom jedno jediný kritérium, nebo jeden jediný intuice, frekvence a chemie. Já si myslím, že jinak to nemůže. Já nevím, co ty ženský furt mají s chemií, to jsou nějaký drogy, nebo se to chemie? Chemie nějaká, to legální, pane generále, vůbec. Nějaká chemie, nějaká používá. Když se vám to líbí. Jo, když si to líbí, tak můžeš. Ale víš, že já... Kdybyste byl teda policejním ředitelem, kdyby to... Už se vám to líbí, že tě nebudu. Ale já bych jenom ještě ráda řekla, že samozřejmě nejenom vy, co jste tady, ale strašně mi pomohli v mých začátcích lidí, kteří si dodnes nesmírně vážně, je to pan Arnošt Ustik a Karel Svoboda. To jsou lidi, na kterých velmi ráda vzpomínám a taky moc. No, na ty vzpomínáme určitě. Velké osobnosti tohoto národa. Pojďme k flešce, tu tady za A jste mohli dostat, nebo jste dostali důchodu. Tady je. Co na ní je za překvapení? Co na ní? Podcastové rozhovory, které byly natáčeny v Českém rozhlase. No, to je jako u tabule, víte? No. Takže nejradši ztratil. Já nevím, jestli jsi moderátor nebo profesor. No, tak pro profesora mám daleko, takže... Takže jsou na ní rozhovory z Českého rozhlasu, které jsou natáčeny v Českém rozhlase. Jsou uvedeny na mých stránkách vyposobnosti.cz, na Spotify, na dalších nosičích, takže si je posluchači, ti, kteří najdou v podstatě kdekoliv. A já jsem za ně strašně ráda, protože pro mě to jsou velmi poučné, velmi zajímavé rozhovory a velmi motivující. Ještě krátce, proč flash disk, musím se křtili CDčka, ale to už je vlastně nosič. Já si jako uvědomuji, že já bych to asi neměl ani to možná. No, mě k tomu motivovalo spousta moderních, mladých lidí, že vlastně oni poslouchají, oni neradí to, a oni všechno chtějí poslouchat audio, jo. Takže já jsem vlastně vzala tu flashku a v ten moment jsem vlastně si říkala, tak to dám na flashku a někdo si to dá do auta, kdo může, někdo si to dá do PCčka a tak dále a tak dále. Je to praktičtější asi pro ty lidi. Nemůžu se nezeptat, co plánuješ, už opravdu stručně, co plánuješ jako krok další, teď je to fleška přes dnešek, co dál? No, je tady Libor Kmet.
Tak s Liborem tady plánujeme v nejbližší době velké sportovní akce. Jo, já protože jsi si se schánila po chirurgovi, tak jsme řekli, že ještě malý Takže s Liborem tady plánujeme velkou sportovní akci, protože on je výborný šísurfař. Říkám to dobře? Šísurfař? No tak jak to je? Ský? No, no, tak, takže to plánujeme, potom plánuju zase samozřejmě, tady mám poslední knížku, kterou jsem napsala, tak plánuju možná další pokračování nějaké. A uzavřu to slovy, že my jsme se sešli v nádherném prostorách židovského města. A Židi mají takové jedno velmi, já bych řekla, že dnes to přísloví je velmi aktuální, možná víc než kdykoliv jindy. Řekni, chceš-li Boha rozesmát, řekni mu o svých plánech. Takže já vám nic neřeknu, ale na pokoji vás nenechám. Přistoupíme k samotnému čtu. Já bych poprosil, jestli můžeme sem dostat patřičné množství sextu.